Mám sen stát se jednou velkým režisérem a režírovat filmy. Táta sice říká, že se to nejdřív musím naučit. Ale já se stejně rozhodl, že natočím film už teď. Tohle je můj táta, moje mamka, chce být těhotná, ale není. Harry Skobálek. Čau. Chodí se mnou do školy. Tohle je Stáň, holka, kterou miluju. Podle mě si ji taky líbí, ale je to ještě mladá holka a stydí si pořádně projevit. Máme takový tajemství, který chceme vyřešit. Zjistila jsem, že táta někam jezdí. Právě díky kameře. Ty jsi byl dneska doma? Vlastně jsem byl doma. Dělal jsem věci do práce, proč? Takže táta mi kecá. To je pro vás? Ano, tamhle s tím autem, prosím vás. Počkat. To myslíte vážně? A kde mi natočíš, jak je to u vás? Nebudu točit u nás. Trénink na cestu k moři! Hrvatska domovina! Ale třeba spolu ne to. Nespí. Jak jako nespí? No nespí, ne jako vedle sebe, ale že spolu ne to. Víš jako. Já vím, jak jako nespí, ale co jestli spolu jako nespí? No spí spolu. Spí.